Dobrý večer, přátelé, naši posluchači. Máme tady opět pondělí a dneska je to klasický pořad, dvouhodinový pořad na ty dopisy posluchačů s interakcí. Nejdřív bych se s vámi chtěl podělit o poznatky, protože nebyl zatím čas, od středečního soudu v Praze. Za prvé, když jsme měli mít původní první stání 19. prosince a to bylo odročeno kvůli zaneprázdněnosti obhájce Josefa Skály, pana doktora Bruny, tak jsme dostali první verzi obžaloby. Tam mě zarazilo v té první verzi té obžaloby, co jsme dostali k tomu jednání 19. prosince, které se neuskutečnilo, tak tam byla věta, že jsme obžalováni i ze zločinů, teda z popírání sovětských válečných zločinů. Byla tam věta, že jsme byli obviňováni, opakuji to, z popírání sovětských válečných zločinů v Katyni. Ono, ta Katyně byla až později. Tady ta věta byla ze sovětských válečných zločinů tečka. No, nás to zarazilo, protože my jsme žádné zločiny, ať už z jedné nebo z druhé strany, nepopírali. Ty se zkrátka staly. A teď si představte, že v tomto obnoveném řízení třetího, teda minulou středu, 1. února, tak jsme dostali novou verzi obžaloby, protože to je takový asi zákon, že když se to první jednání neuskutečnilo, takže jsem dostal i novou. A ejhle, ono už z té obžaloby vypadlo to slovo sovětské. Oni si asi uvědomili, ti, kdo tu obžalobu psali, že kdyby tam napsali sovětské válečné zločiny, tak by předjímali výrok soudu. Protože celý ten pořad o té Katyni byl jedině o tom, že máme důkazy spochybňující jednoznačnou vinu NKVD a sovětské strany na těch zločinech. My jsme tam přeci ani jediným slovem nepopřeli, že to zločin byl, když tam zemřelo spoustu lidí, přes 10 000 lidí. A tak proto to asi vyndali. Jenomže druhý poznatek z tohoto soudu ve středu prvního, můj osobní poznatek, a my jsme to potom konzultovali s naším právním zástupcem, ještě jsem se o tom nebavil s ostatními dvěma, tak tam totiž zazněla jedna věc z úst soudce Tomáše Hübnera. A to, když tam začal pan Juraj Václavík, jinak autor knihy Bůh s energie Jiří Šifrin, tam je podepsán, to je pseudonym umělecký, když tam začal snášet důkazy, to jsou fakta a důkazy k toho, že tam ta pochybnost ohledně viny za katyňské vraždy byla, tak asi po 10 minutách, 4 hodince, já nevím, ho přerušil pan soudce s tím, že mu pan obžalovaný Václavík může vyprávět, co chce, že ho stejně nepřesvědčí, že vina za katyňský masakr leží na sovětské straně. Mě to zarazilo a tak, jak mi skončilo to jednání, tak jsem se s panem naším právním zástupcem, jsem se o tom bavil a říkal jsem, to je v podstatě před uzavřením případu vyjádřený rozsudek. Protože celý ten případ, soudní případ, tak ten se jedná podle obžaloby o schvalování válečných zločinů, sovětských už tam není, a na jedné straně popírání genocidia a na druhé straně podpora genocidia. A tady se přeci zásadní problém jedná o tom, jak se postavit k tomu problému Katyně. Pan soudce tím, že řekl, že sebevětší důkaz, který tam sneseme, nepřesvědčí o vině sovětské strany, tak vážení, to je předem daný rozsudek. To je naprosto zřejmé, že postoj soudu je dopředu
úplně jasně naplánovaný a zinscenovaný. To, že to je klasický politický proces, jak vystřihnutý ze scénářů 50. let protektorátu, o tom snad nepochybují ani sluníčkáři. Protože jestliže tady jsou trestáni, nebo mají být a budou trestáni lidi, kteří se jenom baví v rádiu o tom, jestli to udělala ta nebo ta strana a snášejí důkazy, že to tak nemuselo být. Konkrétně mě se dává za vinu, že jsem v jedné té části prohlásil toho pořadu, že je to možná poněkud jinak, než jak se nám současná vláda v té Katyni snaží namluvit. A to už je podle nich přečin proti, nebo trestný čin. Je to všechno kašpar. Kašparství, maškaráda, výsměch. Nedodržují se tady zákony, ústava. Tento soud je fraška. A já jsem to věděl dopředu, že to je fraška. To jsem vůbec toho soudce neznal mezi námi. Lidi, to jsou tak nesympatičtí lidé. Ta paní státní zástupkyně, ta tam drmolila, jestli jste to někdo poslouchal, jestli to tam Honza Dolenc nahrával, tak musíte dát za pravdu, ta tam drmolila tak, že kdyby to člověk neznal, tu obžalobu, tak se aspoň já ji teda nerozuměl. Unoděná, hnusná, no, co si budeme povídat. Takže tento soud se bude konat pod taktovkou dopředu známého rozsudku. A je teď na tom soudci a já se domnívám, a musím to projednat s Pepikem Skálou, abychom nešli více kolejně, že by měl být za tento předpojatý rozsudek tím, že řekl, že ho nepřesvědčí žádný argument o tom, že my jsme měli pravdu, že to tam je opravdu nějaké podivné, že tam opravdu jsou fakta, která hodnotí nebo která vypovídají o jiném viníku, tak tohle to, co řekl, tak je jasná podjatost soudce. Ten soudce ho nic nepřesvědčí, žádný argument, žádný fakt, nic, vůbec nic. Takový soudce by nás neměl soudit. A já se musím spojit nejdřív s Pepikem Skálou, se kterým si tady budeme o tomto případě taky povídat spolu jako dva obžalovaní ve čtvrtek od 19 hodin, tak i s naším právním zástupcem. Takže uvidíme, co se z toho vyvrbí. Nehledě na to, prosím pěkně, že já jsem tady před časem četl knihu o Norimberské a Norimberská žaloba od plukovníka a zpravodaje u Norimberského procesu pana Kocourka, nepamatuju si křesní jméno, který tam popisuje i to, že se tam projednával případ Katyně. Ten soud se konal mezi lety 45 a 46. Pan Kocourek nebyl členem KSČ a tu knihu vydal na základě svých skoro, řekl bych, stenografických zápisů z jednání toho soudu. Jednalo se tam v této knize pouze o obžaloby a pak takový shrnutí. Tak tam v jedné té části také píše o tom, že byly sneseny důkazy o vině Němců za vraždění Poláků v Katyni. Ani tato kniha a ostatní knihy, které tam přinesou my spoluobžalovaní, tak nezmění soudce svůj názor. A tak kde to jsme? Kde to jsme? Existují opravdu publikace i americké, západní, bylo o tom řečeno, které zpochybňují tuto vinu. Jediné, na co se pan soudce zmohl, bylo oznámení. No, teď to přece uznal Chruščov a Gorbačov to potvrdil. Samozřejmě, Chruščov byl jeden zrádce Sovětského svazu a lidu, který se měl postarat o to, co se mu nepovedlo, to se povedlo až mnohem později Gorbačovovi, druhým zrádcem. Takže vůbec není se co divit,
že tito dva zrádci kydali na svůj vlastní lid, na svoji historii a na svou velkou oběť národa ve velké vlastenecké válce, kydali kyble hnoje. To normální lidi na svůj vlastní národ nedělají. A oni to berou za bernou minci. Takže vážení, pokud budete mít 3. března čas, přijeďte nás podpořit. Protože tam totiž nás dali, i když žádal mu náš právní zástupce Pepe Skály, a myslím, že se k tomu připojil i právní zástupce pana Šifrína, tady Václavíka, jsme věděli, že tam bude hodně lidí, tak jsme žádali o velký sál. Nebylo nám vyhověno a pustili nás, nebo jednání dali do sálu, kde bylo pouze 50 míst. Ten soud trval přes 3,5 hodiny, než byl odročen. A po celou tu dobu na té chodbě, původně tam byly ještě tak 200 lidí na té chodbě, aspoň jsem to tak odhadoval. Možná se pletu plus minus, ale na té chodbě minimálně 70-80 lidí vydrželo celou tu dobu, co se konal ten soud. A potom napíše tadyhle ty, no, já nebudu sprostý, nebudu jako oni, zkrátka ty autoři na Seznam zprávách, že tam bylo několik desítek lidí. To není pravda. Několik desítek lidí, tedy přesně 50, se vešlo do sálu, protože tam nikdo nesmí stát, všichni musí sedět. A bylo tam 50 míst pro publikum. Tak teď na základě stížností našich soudce Hübner oznámil, že ten soud 3. března bude ve 2. patře v největším sálu soudu pro Prahu 1, Prahu 7, na Ovocném trhu 14, a to ve 2. patře sále číslo 201. Tak a teď ještě důležitou informaci. Soud nechtěl uznat a neuznal žádost našeho právního zástupce o odročení tohoto soudu z důvodu operace očí, operace Soni Zikmundové, která se stala bezprostředně před tímto jednáním, protože, jak všichni víte, jistě ani u závažných operací si člověk nemůže diktovat termíny té operace a čeká se na ně. Takže když na člověka přijde řada, tak to musí okamžitě absolvovat, kdyby čert na koze jezdil, protože jinak by se taky na ní mohlo čekat Bůh jak dlouho a nemusela by vidět. Tak on to neodročil, ten soud. Konstatoval pouze, že já jsem se dostavil, i když já jsem měl taky na ošetřování pardon od lékařů, protože Soňa nesměla nic dělat, ale nezdálo se soudu, že by to byla taková velká závada na to, aby se Soňa jako zástupkyně spolku, ona je předsedkyně spolku Svobodné rádio, který je obžalován, tak ho nemohla zúčastnit. My jsme to čekali a proto jsem měl připravenou ofocenou lékařskou zprávu operatéra, což byl primář z Střešovické nemocnice, myslím, že jmenuje Pavel Němec. Podle Soni to byl opravdu sympatický a vynikající odborník, který napsal tomu očaři tady místnímu, ke kterému Soňa dlouhá léta chodí, přesný průběh poškození a přesný průběh operace, a vyplývalo z toho, že to vůbec nebyla jednoduchý zásah. Teprve na základě této lékařské zprávy operatéra primáře oční kliniky Ústřední vojenské nemocnice ve Střešovicích, očaři, ke kterému místně Soňa jako náleží, tak teprve potom laskavě uznali, že tam Soňa Zikmundová opravdu asi nemusela a nemohla být. No a proto pan soudce udělal věc, která, já nevím, jestli to je u soudu běžné, ale od 9 hodin 3. března
od 9 hodin v sále číslo 201 ve druhém patře toho soudu na Ovocném trhu bude v sále Soňa Zikmundová, která si opět poslechne přednesenou obžalobu té strašlivé státní zástupkyně, a teprve potom, až ona to přečte, je na to soudně stanovená půl hodina, tak teprve potom bude probíhat další jednání toho soudu. Je to o to směšnější, že ta ženština, jestli jste ji někdo, jestli to na ní dával záběr, ten kameraman, to nevím, ale jestli jste ji viděli, tak mi dáte za pravdu, že jsem, já jsem se na ní radši nedíval, to je strašný zjevení. Tak ona tam doslova čte to, co jsme dostali. Asi je to nějaký soudní příkaz nebo co. Takže půl hodiny tam budeme poslouchat opětovné čtení obžaloby. Pak se soudce zeptá Soni Zikmundové za Spolek Svobodné rádio, jestli se cítí vina. No samozřejmě, že se nebude cítit vina. No a pak se jí zeptá, jestli bude odpovídat na otázky, a Soňa tam stejně jako já je rozhodnuta podat prohlášení, ale na otázky odpovídat nebude. A teď vám řeknu, proč já jsem se rozhodl tak, že nebudu před tím soudem vypovídat. Vzhledem k tomu, že to je čistě politický proces s předem stanoveným rozsudkem, který my samozřejmě neznáme, tak tímto soudem ze celého srdce pohrdám a s lidmi, kterými pohrdám, hluboce pohrdám, tak já se celý život zkrátka nechci bavit. Já jsem si totiž uvědomil, když jsem ho slyšel ze začátku a viděl, že i kdybychom tam snesli důkaz na zlatém podnose, kdybychom mluvili jako Jan Zlatoústý, je to naprosto jedno. Je to bezpředmětné. Ten soud má rozsudek připravený předem, nadiktovaný předem tou současnou mocí, a taky ten verdikt takto vynese. Otázkou je, a to my nemůžeme vědět, zdali to bude pokuta a podmínka, anebo zdali to bude natvrdo, do vězení. Vážení přátelé, pokud by to byla podmínka, tak my bychom nesměli dále páchat trestné činy říkání pravdy tady u nás v rádiu. Já nevím, jak se rozhodne Soňa Zikmundová, ale já, pokud dostanu podmínku, tak nepřestanu vysílat, nepřestanu říkat pravdu, nepřestanu si zvát do vysílání do rádia hosty, které si zvu, a budu neustále tu pravdu říkat. Pak bude následovat samozřejmě druhý soud, který mě pošle do vězení, protože jsem páchal trestnou činnost říkání pravdy i přes zákaz soudu v podmínce. A protože jsem starý chlap na konci svého života, tak vám, vážení přátelé, můžu říct jednu zásadní věc. Já do toho vězení nepůjdu. Já se nenechám na stará kolena ponižovat nějakými nevzdělanými bachaři, kteří se vyloženě vyžívají v tom, když můžou ty odsouzené ponižovat lidskou důstojnost, z nich vymlátit a udělat z ní hadr na podlahu. A to nepřipustím. Já mám rád historii. A tak jsem si vzpomenul na dva vynikající lidi z historie. Z nichž ten jeden, jmenoval se Sokrates, byl jeden z největších mozků a myslitelů v historii celého lidstva. Tento člověk celý život mlukázal pravdu. Padni komu padni. A nejhorší na tom bylo, že když se dostal k moci v Aténách, jeho někdejší přítel Kristos, který mu záviděl jeho hlavu, protože on žil skromně, ale záviděl mu jeho dedukční schopnosti, tak ho obvinili, že z jeho kázání prohráli Atény bitvu. A tak ho soudili.
Ono o něm bylo známo, že Sokrates měl rád dobré jídlo a pití. A když se ho ten soud atenský ptal, ironicky samozřejmě, jaký trest by si sám na sebe navrhl, když je tak chytrý, a to říkal člověk, který mu myšlenkově nesahal ani po nehet u palce na nohy, tak Sokrates prohlásil, no, největším trestem pro mě by bylo žít vegetariánským způsobem života. Oni se mu vysmáli a odsoudili ho k smrti. Sokrates nechtěl podstupovat tu potupnou podívanou a tak vypil číši bolehlavu, než aby se nechal ponižovat. Druhý případ byl Seneca. Byl to učitel císaře Nera. Na rozdíl od Sokrata, který tvrdil a napsal jednu jedinou věc snad na konci života, když už věděl, že bude muset vypít tu číši toho bolehlavu, toho jedu, tak napsal nějakou báseň. Byla to jediná, protože on jinak nechtěl nic psát, protože tvrdil, že to je rouhání bohům. Jenom bohové jsou neomylní a lidé jsou omylní a tím, jak napíšou své myšlenky na ten papírus nebo papír nebo na co to psali, takže se chtějí rovnat bohům a o to on si netroufne. Takže veškeré jeho myšlenky, veškerého učení známe ze zápisu jeho žáků, například Platóna a dalších. Navíc o něm ten autor, současný autor veseloher, komedií Aristofanes, tak o něm napsal takovou posměšnou hru, protože mu asi taky záviděl a ta napomohla k tomu odsudku. Seneca byl taky obžalován, protože učil a prý špatně císaře Nera. A tak ten nevypěl číši bolehlavu, ale otevřel si žíly ve vaně plné teplé vodě s pohárem vína. Do poslední chvíle svého života pak vyprávěl lékařům, kteří tam okolo něj seděli, co cítí člověk, ze kterého utíká život. Já mám rád historii. A já jsem se rozhodl, že pokud mě budou chtít zavřít, tak se jim to nepovede. Já se zkrátka nenechám ponižovat někde v nějakém vězení. Mně stačilo to, co tady soukromně vyprávěl Ivan Kratochvíl. Takže asi takhle. Ale zároveň budu do poslední chvíle vysílat, než mě zase budou tahat k dalšímu soudu. Otázkou je, zdali by tenhle ten soud nezapůsobil na to, kvůli přes Spolek Svobodné rádio, aby potom nebyla nějaký problém pro Soňu. Protože to bych nechtěl. Takže vážení, toto bylo to, co mi přinesl ten první jednání toho soudu. Vy všichni, kteří mě slyšíte a byli jste tam, já jsem se tam spotkal se skvělými lidmi, některými jsem se jí povídal, tak mi určitě dáte za pravdu, že toto tam takhle proběhlo. Tak, vážení přátelé, toto je to, co jsem vám chtěl říct. A tady mám ještě prosbu, než budeme si povídat po telefonech. Tak mám tady prosbu od našich přátel, biskupů, abych přečetl tady něco, co je velmi důležité. Je to... Jmenuje se to Autogenocidní hereze Bergoliovy sekty a historie církve. Kontinentální evropský sabat, neboli běsnění a zvůle čarodějníků a satanistů s biskupskými insigniemi se uskuteční 5. až 12. února v Praze. To znamená, teď to od včerejška probíhá. Jejich cílem je legalizovat všechny sexuální zvrhlosti LGBTQ. Tato bergoliánská sekta uctívá démona Pachamamu.
Dodnes se tomuto démonu například v Bolivii přinášejí lidské oběti. Sekta pod vedením svého zakladatele Bergolia, který se roku 2022 veřejně zasvětil satanovi a démonům za asistence kanadského čaroděje, prosazuje takzvanou synodální cestu. Jejím cílem je transformace Kristové církve do globální satanovy anticírkve New Age. Jde o tak šokující zločin proti Bohu, církvi i lidstvu, že prostý člověk, ba ani katolický kněz, není schopen něco takového ani na mysl připustit. Ano, toto je opravdu nepochopitelné a vrcholně šokující. Bohužel, tento do nebe volající zločin je krutou realitou. Krátce z církevní historie. Na 6. všeobecném koncilu roku 680 až 681 bylo z církve vyloučeno několik nejvyšších církevních hierarchů a s nimi i papež Honorius, bez číslovky Honorius. Závěry koncilu obsahující toto vyloučení potvrdil papež Lev II. Šlo zde o odsouzení hereze monoteismu, tedy jedna vůle. Heretici tvrdili, že ve dvou kristových přirozenostech, božské a lidské, je jen jedna vůle. Učení církve, potvrzené čtyřmi prvními koncily, je, že v Kristu je jedna osoba, ale dvě přirozenosti, lidská a božská. Lidská přirozenost předpokládá lidskou vůli. Přirozenost božská je spojena s božskou vůlí. Přesto obě přirozenosti, což je tajemství víry, jsou spojeny v jedné osobě našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista, který je pravý Bůh a pravý člověk. Heretici tvrdili, že v obou přirozenostech, božské i lidské, je jen jedna vůle, monotelos latinsky. Tím hereze zpochybňovala spasitelnou Kristovu oběť za hříchy lidstva. Dogma o Kristu, vykupiteli, je základním dogmem křesťanství. Papež Honorius zemřel roku 639. Po něm nastoupil Severinus v roce 640. Ten tuto herezi odsoudil. Po něm zaujal papežský stolec Jan IV. 640 a 642, který svolal do Říma synodu. Ta rovněž monoteletismus odsoudila roku 641. Sám papež prohlásil, učení o jedné vůli je heretické, ať jsou otázáni stoupenci tohoto učení, která je ta jedna vůle, zda lidská nebo božská. Pokud řeknou božská, popírají tím Kristovu pravou lidskou přirozenost a tím upadají v manicheismus. Tvrdí-li, že tato jedna vůle je lidská, pak musí být zavrženi jakožto popírači Kristova božství. Papež Teodor I. 642-649 požádal císaře Konstantina III. O okamžité zrušení heretického dekretu Ektésis, prosazujícího herezi monoteltismu. Papež Martin I. 649-653 anebo 655 hned roku 649 svolal do Říma synodu, která hereze monoteletismu ostře odsoudila. Synody se zúčastnil i Maxim Vyznavač, zemřel 662, jeden z hlavních obhájců pravověrnosti. Císař přikázal papeže i svatého Maxima v Římě zajmout a dopravit do Konstantinopole. Před soudem papež pronesl: dělejte se mnou, co chcete. Dejte mě, jak jste porušil, na kusy roztrhat. Ale do jednoty s heretickou církví Konstantinopole nevstoupím. Rozsudek smrti nad papežem Martinem byl pak změněn na vyhnanství do krymského Chersonesu. Dneska je to Sevastopol.
Zde na následky věznění a mučení zemřel 16. září roku 655. Poslové heretického patriarchy Pavla přišli i za služebníkem božím Maximem. Vychytrle se ho zeptali, zda náleží do církve, a pokud ano, ať se sjednotí s nimi. Svatý Maxim na to odpověděl. Pán Ježíš nazval církví tu, která se drží pravdivého, spasitelného vyznání víry. Za tu on nazval blahoslaveným Petra a na něm slíbil založit všeobecnou církev. Proto se chci dozvědět obsah vašeho vyznání víry. Pokud neprotiřečí pravdě, hned vstoupím do společenství s vámi. Tak, ono to je dlouhý. Na závěr tedy jenom přečtu komentář patriarchy byzantského katolického patriarchátu Eliáše. Papežové druhého vatikánského koncilu dopustili a navíc aktivně spolupracovali na tom, že neposkvrněná církev byla poskvrněna herezemi neomodernismu, synkretismu s pohanstvím i agiomanamentem se světem. Pokoncilní papežové vznikající plamen bludného dogmatu neuhasili, ale nejen nedbalostí, navíc ještě i svou aktivitou ho podporovali. Tedy tak, jako na papeže Honoria, i na ně dopadla boží anatéma. Z pohledu církevní tradice, takzvaná synoda, o synodalitě znamená satanizaci katolické církve. Boží anatema dopadá na všechny účastníky pražského satanizujícího a čarodějnického sabatu 5. až 12. února 2023. Podepsán patriarcha Eliáš, patriarcha byzantského katolického patriarchátu a biskupové sekretáři Metoděj a Timotej. Takže vážení přátelé, ač já jsem, jak já o tom říkám, agnostik, který bezvěrec, tak musím říct jednu věc. Pravdu mají ti věřící, kteří říkají, že v době, kdy lidé ještě věřili v Boha, byla společnost slušnější a čestnější a hlavně mravnější. Protože ti lidé se totiž báli imaginárního, ale přesto božího hněvu. Dneska se někteří nebojí ničeho. A podívejme se, jak to tady vypadá. Lidé, kteří jsou spojeni s ohromnými korupčními kauzami, ze kterých se ztrácely miliardy korun z rozpočtu, tedy z nás, z našich daní, z našich peněženek, všech, tak jsou klidně ve vládě, na ministerských křeslech. A dokonce jsem se dočetl, že člověk, přímý kamarád těch hlavních protagonistů akce Dozimetr, který se s nimi kamarádil, Gazdík, takže protože mu nestačí pouhý poslanecký plat, to je pro něj málo, když přišel o ministersko, tak se stal ředitelem anglického soukromého gymnázia v Praze. V tém článku se nepsalo, kolik za to dostane. Ale za to jsem četl, že žáci z tohoto gymnázia, ono se tam nazývá prestižního gymnázia, sepisují petici proti tomu, že tohoto člověka jako svého ředitele nechtějí. Nebylo tam napsáno, kolik těch žáků toho gymnázia, protože nemůžu říkat dětí, tak teenagerů, nebo náctiletých, abych byl český, mládežníků, to podepsalo, to nevím. Ale řekněte mi jednu věc, vážení. To je akademická otázka, můžeme si o tom popovídat. Když v roce 90 po hadrovém převratu, po podvodu na českého člověka, český průmysl na českou zemi vůbec, se začali dohadovat politici o tom, že by v rámci, aby nebyli úplatní a uplatitelní, by měli být profesionálními politiky a nikoliv refundovanými,
jako to bylo za minulého režimu. Tam totiž, tam byly dvě komory, sněmovna lidu, sněmovna národů, tak tam to totiž fungovalo tak, to je pro ty, kteří tu dobu nezažili, a ne, nebo pro ty, kteří už to zapomněli, že tam mezi těmi poslanci, tak tam byl traktorista, doktor věd, ředitel nemocnice, ředitel fabriky, dojička, automechanik, různé profese. A ti lidé po dobu zasedání sněmoven nemohli chodit do práce. Takže dostávali plat, jako kdyby chodili plnohodnotně do zaměstnání. Automechanik do autoservisu, dojička dojila krávy, kdyby jako kdyby dojila, vědecký pracovník by bádal, ředitel nemocnice by řídil nemocnici. Zkrátka dostávali peníze, jako kdyby chodili do práce. Ty peníze byly různé podle toho, co dělali ty lidé za profesi, ale bylo to spravedlivé. A potom všichni dostávali jako bonus, dostávali jakoby všichni stejně veliké prémie. A tehdy se určitě pamatujou ty starší, jak se křičelo, že ti komunističtí poslanci si chodili do jídelny a měli tam za korunu 20 polívku a za 3,50 svíčkovou. A tím, že by byli takhle refundovaní, no takže ti politici by mohli brát úplatky a tak dále a tak dále. Zkrátka a dobře si politici sami pro sebe odhlasovali, že budou dostávat peníze a ne malé. Takže dneska řadový poslanec, který nemá žádnou další funkci, není členem žádného výboru, žádné komise, podkomise, subkomise, já nevím čeho ještě, takových poslanců je tam hrozně málo. Jeden z nich je, myslím, Andrej Babiš, který stejně svůj celý poslanecký plat posílá na dobročinné účely, jak říkal, tak ten základní plat je asi 100 000 korun. Hovoří o tom často Tomio Okamura. A ono jim je to málo. Některým. Panu Gazdíkovi. A oni, ty politici, říkají, že té práce je tolik, že na nic jiného nemají čas, tak proto jsou tyhle ty peníze. Jsou tady politici, jako Tomio Okamura, který tam je v té sněmovně denně od rána do noci. Je opravdu pracovitý a maká. A pak jsou tam poslanci, kteří tam vůbec nechodí, kteří tam vůbec nic nedělají. A mezi takové poslance, kteří vůbec nic nedělají, patří pan Gazdík zřejmě, protože si neumím představit, jak zkombinuje velmi důležitou práci poslance, to je v uvozovkách v jeho podání, a zároveň velmi odpovědnou funkci ředitele prestižního gymnázia anglického v Praze. Opět je to v uvozovkách. Nikde v tom článku jsem se nedočetl, kolik za toho ředitelování dostane peněz. Tak, vážení, to je jenom to, abychom viděli, co nám to tady vládne. Mimochodem, až bude ten nový zákon, tak bude trestné i říkat pravdu o naší vládě. Protože když někdo nebude souhlasit s politikou vlády, tak bude rozvracet republiku. To už tady taky kdysi bylo. Pamatujete na ty hesla? No, nepamatujete, jste byli mladí, nebo jste nebyli na světě v 50. letech. Já si to pamatuju. Já jsem byl taky malý kluk, ale něco mi zůstalo v hlavě a něco od rodičů. Takže tyhle ty lidi, co teďka vládnou, tak chtějí posílat nás, kteří neděláme nic jiného, než že říkáme pravdu, do vězení, pokutovat. Jakým právem? Lidským právem asi sotva, to je pokroucené právo, které oni používají. Teď jsem četl prohlášení byzantského patriarchátu. Božím právem také ne. Je to zvůle. Nic jiného, nežli politická zvůle. Takže, vážení, to bylo všechno, co jsem vám chtěl říct. Teď máme 7:45, takže máme ještě 4 hodinky. Takže můžete psát SMSky, můžete volat. Já si vemu sluchátka, telefon mám zapnutý, tak si, abych to slyšel, a můžeme už do té 8. hodiny si něco povídat. Tak já se podívám na SMSky tady. Vážený pane kapale, přijmete prosím můj srdeční pozdrav.
Před chvíli jsem na e-mail Svobodného rádia odeslal zajímavé pojednání o šetření v Katyni. Ještě jednou zdraví a vaší práci děkuje Pavel Knap od Řáholce. Tak. Nevím, na který mail jste to poslal, na můj určitě ne, protože to tady nevidím. Tak, jinak děkuju. Já mám dost materiálu, máme a ještě tam budeme mít nějaký. Ale rozumíte, já jsem tam tvrdil ještě jednu věc, kterou jsem neřekl tam tomu soudu, ale chystám se, až budu mít tu závěrečnou řeč. My ten soud totiž nemá projednávat. Zdali ten válečný zločin, zavraždění spousty lidí, Poláků v Katyni udělali Němci nebo Rusové. Ten soud nás obžaloval z toho, že popíráme válečný zločiny a na jedné straně podporujeme a na druhé straně popíráme genocidium. Tak ať nám to dokážou. O tom by měl být ten soud. Ne o pravdě Katyňské. Protože jak jsme slyšeli soudce, jak jsem to tady reprodukoval, on nikdy žádný argument nepřijme. Tady by měl být ten. O to by měl být ten soud. V čem jsme se provinili? Tím, že jsme řekli, že pochybujeme o vině jednoho anebo druhého? Konkrétně my jsme požádali, a bude se to příští jednání soudu 3.3. přehrávat, celý pořad o té Katyni se tam bude přehrávat. Budete to moci poslouchat, víc, kdo tam budete. A já budu se ptát, ukažte mi místo, kde jsem něco udělal, za co jsem trestanej. Tak, telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je u telefonu Jura z Prahy. Já bych se strašně rád vrátil ještě k těm volbám toho prezidenta, jak jako těm výsledkům a podobně. Já jsem totiž slyšel velice zajímavý názor, on už teda padl před nějakou dobou od pana Števce, který, to jsem netušil, se zabýval právě teorií chaosu a jakýma věcma a podobně. A on tvrdí, že to ty výsledky, že jsou jakoby modelově vychází takhle dost podobně, protože oni prostě zvolili podobné kampaně a podobné věci, podobně jakoby vedli všechno to PR a tak proto to vychází takhle jako v tolika zemích stejně. Takže to je jeho názor, s kterým já se jako stotožňuju úplně stoprocentně, protože jinak mě to vrtalo strašně hlavou. A já totiž bych chtěl říct, že já jsem byl jako u komise a byl jsem tam teda nominantem SPD, takže jsem tam prostě seděl s cedulkou SPD, což vyžádalo občas takové jako poznámky od lidí. Podobně, já už jsem to tady říkal teda na rádiu panu Chytrovi, takže já to nebudu opakovat. A hodně teda ta atmosféra byla sfašizovaná, to je prostě, to je nástup NSDAP k moci. Jako ano. Lidi byli úplně nadšení tím, že jdou volit jako toho, já jsem z Prahy, že? Takže to a ještě z takové části, kde prostě všichni bydlí v rodinných domkách a ta je to taková lepší část Prahy, což jsem potom to jako tak se netajil tím, že mě docela překvapuje, že vlastně tady ta vláda a tohle všechno má takovou podporu v části, kde prostě domy nejsou, já nevím, běžně snad pod 10 milionů, tak když si z toho člověk spočítá 1%, to je 100 tisíc ročně, tak jsem říkal, jako jsem zvědavý, jak ty důchodci budou platit. Ano. Tak to mě napřed, jako tam řekla ta jedna paní, co tam byla, jako mladší, teda, jo, že no tak co, tak to je 100 tisíc ročně, no tak to nějak jako za ten rok dají dohromady, jako, já teda nevím, takže to, ale já bych se strašně rád hlavně ohradil k tomu, já teda nevím, jestli už vám jako říkal pan Bucký, jak to bylo u nich, jako on byl taky v komisi, pokud vím, a můžu říct, že prostě ty čísla opravdu, co je jak v prvním kole, tak v druhém kole, jako to přesně jakoby bylo předané jako do toho systému, jo, a z toho se počítají ty výsledky, čili tam jako není možný to nějak jako švindlovat, jo, to je vyloženě, to je prostě daný tím, že se modeluje jakoby ta nálada v té společnosti, že vlastně... Víte, já to chápu všechno, promiňte, že vám skáču do řeči, ale víte, co mě zaráží? Ve třech různých státech to počítala stejná firma a až na nějaké setiny procenta
ty rozdíly byly naprosto stejné. Já když jsem se o tom bavil s matematikem Radimem Valenčíkem a ptal jsem se ho, jestli je tohle to možná jako náhoda, tak on mi tam matematicky vysvětloval, že se to v podstatě stát nemůže, aby tam byly stejné výsledky 50, já nevím, 3 nějaké drobné a 48 nějaké drobné, rozumíte, nebo takhle. Já přesně říkám, na jakékoliv malé desetiny nebo setiny procenta to bylo na vlas stejné. A to mě zarazilo. A nejenom mě, to zarazilo víc lidí. To právě ten pan Jaroslav Štefec, on sice je voják, ale on jako původně prostě je jako taky matematik, zabýval se teorií chaosu. Myslím si, že jako z teorií chaosu je na tom dokonce líp než pan docent Valenčík, protože já jsem kdysi zkoušel, jako z dřívějších dobách jsem zkusil pana docenta Valenčíka se ho ptát na nějaké věci, jako ohledně právě teorie chaosu, protože kdysi to bylo strašně moderní. On do toho totiž investoval srž tehdy v těch 80. letech a pak jako se chlubil tím, že dělal to nějaký Ilja Prigožin, což byl syn ruských emigrantů někde v Belgičan. Tak ten byl jako by ten, co sepsal tu teorii nelineárních systémů. A tenhle tam prostě tam se vychází z toho, že on v podstatě akorát popsal nějaký takhle veřejně, co je známý, takže popsal nějaký ty podivné atraktory a že ten systém prostě, když je do toho podivného atraktoru vtažen, tak pak je neřiditelný. Ale to, v jakém stavu se ocitne po výstupu z toho podivného atraktoru, je daný vstupníma podmínkama do toho podivného atraktoru. To jediný jakoby zveřejnili. A to je otázka, jestli právě ten neměl nějaký jakoby lepší výsledky, ten George Schwartz, původním jménem, dneska George Soros, tak jako to, protože on s tím jako se potom chlubil, že s tím bude modelovat teda ty různý burzovní nějaký, jo. Já vím, hledajte, já nebudem tady dělat přednášku o teorii chaosu, já tady mám zítra v 19. pana Štefce, tak se ho na to zeptám. No, to byste byl hodnej právě, protože to on tvrdí, že právě přesně tohle to je daný tím, že jsou ty kampaně stejný a to. A já si myslím, že fakt jako oni prostě z tohoto mají ten George Soros z tohohle prostě měl nějaký lepší výstupy, než to, co bylo tehdy jakoby zveřejněný. A že jako opravdu oni se to naučili řídit, že se naučili dělat všechny ty Majdany, ty barevné revoluce prostě takovým způsobem, aby z toho dostali výsledek, který oni chtějí. To je jako můj názor. Ono je úplně jedno, jestli to je udělaný nějakým algoritmem počítačového počítání, jo, protože nevím, proč teda tohleto, když by to tam nebylo, tak proč si to nepočítá ministerstvo vnitra samo, jak to ukládá zákon. To je jedna věc. A druhá věc, záleží na tom, jak jsou lidi ovlivnitelní právě tím vymějváním mozků. Kdyby ti lidi si zachovali selský rozum a zasekli se a řekli takhle a takhle, tak by se jim to nepodařilo. Hele, abychom tady nemluvili jenom my o tomhle tom. Díky moc, já se na to zítra, na tu teorii chaosu pana Štefce zeptám. Já jenom to, abych teda neuhnul od toho, co jsem chtěl říct. Já jsem chtěl říct, že ty výsledky, ty jsou spočítané, to počítá statistický úřad a jemu podlíhá PVT, podnik výpočetní techniky. Kdežto Hewlett Packard byl prostě bez výběrového řízení použitej na to ověření těch podpisů. To jsou dvě různé akty a ten je napadnutelný, teda to počítání, ale tam to počítá PVT a PVT jako asi nešvindluje. Bohužel, myslím si, že jednou takhle se s tím švindlovalo, to bylo v tom roce, tuším, 2017, jak vlastně TOP 09 se nějakým zázrakem prodrala do sněmovny, ale já bohužel nemůžu sehnat data, na který bych to prokázal, takže tak. Díky tomu, takže se s váma tady s tímhletím rozloučím, ale strašně nerad bych byl, aby se prostě diskreditovala alternativa tím, že bude tvrdit nějaký věci, že to
pošvindlovali a že to je podvod a podobně, když to prostě podvod jako tady v tomhle nebyl, jo? Podvod byl maximálně s těma podpisama, protože tam je jasný, že když jedním vycházel občanským kandidátům, vycházeli 0,3 chybovosti a jiným 30% chybovosti, tak jako to je divný, no, a všem stejně. Takže to, ale tam to opravdu dělal ten Pakar, když to tohle dělalo PVT, to sčítání těch výsledků dělá. Dobře, díky, to jsem nevěděl, děkuju. Nerad, aby prostě se diskreditovala alternativa tím, že bude takovýhle věci, to potom řeknou, no, to jsou ty ironeti, jako, jo, to já nesnáším. Takže já vám děkuju, že jste mě dal prostor a že jsem to mohl vysvětlit a přeju, teda, ať vám všechno dopadá nějak líp, než zatím to vypadá. To je, díky. Já děkuju, naschledanou. Tak věda. Takže ono to bude tak, že jsme si to udělali opravdu sami a že, jak pán přiznal, v těch minulých volbách tam možná zašvindlovali, tady v těch prezidentských nezašvindlovali. No, helejte, já zase mám rád starý český přísloví. Není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu. Každopádně to teď už mají svatou trojici. Senát, sněmovnu, prezidenta. Mají všechno. A teď, kdyby byli v roli, co hrál Bohlek Polívka, toho Bohuše, tak by práskli dveřma v hospodě a řekli, a teď si vás koupíme všecky. Ne, teď vás zničíme všecky. To by řekli, na rozdíl od Bohuše. Tak já vemu ještě jeden telefon, ale za chvilku bude končit. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Ale mám pro vás dobrou zprávu. Povídejte. Nebudete odsouzen. A neříkejte. Já povím. Konec. Uvidíme se. Uslyšíme se. Dobře, děkuju. No, tak to by byla dobrá zpráva. Jo, a jinak ještě jednu zprávu mám. Ještě teďka před koncem k těm SMS-kám se vrátím samozřejmě hned po přestávce. Já jsem se dneska dočetl, že pan prezident, stále ještě prezident Miloš Zeman, omilostnil paní Janu Naďovou Nečasovou. Ona, která zneužívala tajné služby ke svému prospěchu, tak on, pan prezident, jí dal milost. On vůbec, pan prezident Zeman, v poslední době dává podivné milosti. Tady paní Naďové dal milost, před časem dal milost polskému páru, který 10 let prodávali ayahuasku, jihoamerickou, vydělali 10 milionů na této droze, byli pravomocně odsouzeni, dostali milost. A už předtím, dlouho předtím, dostal milost na doživotí odsouzený Jiří Kájínek. Já u Kájínka nevím, jestli byl vrahem nebo nebyl. Já spíš se domnívám, že na to byl v podstatě, jakoby mu to bylo upleteno, tak aby ho tam dostali. Ale pan prezident řekl na začátku své první volebního období, že bude uznávat jako abdikovat jenom ty, kteří budou nemocní nebo nevyléčitelní anebo velmi špatně nemocní. Tak já nevím o tom, že by byl pan Kájínek nemocný. Nikde jsem se nedočetl, že ty polští manželé, co prodávali tu ayahuasku, vydělali na tom asi 10 milionů korun, takže by byli nemocní. A také jsem se nikdy nedočetl, že by byla Jana Naďová smrtelně nebo nevyléčitelně nemocná. Takže je to s těmi milostmi od pana prezidenta Zemana velmi, ale velmi podivné. Tak vážení přátelé, po přestávce, protože máme 20. hodinu, tak si dáme teďka pár písniček a po přestávce se dáme zase do SMSek a do vašich telefonátů a budu se na vás těšit. Za 4 hodinky opět naslyšenou. Tak máme po přestávce a já jsem tady opět pro vás a s vámi. Takže začnu hned dalšími SMSkami, abych jenom co si to tady otevřu. No, je jich tady hodně. Tak. Dobrý večer. Soudce nemůže uznat vaše argumenty ohledně Katyně, protože to by byl konec jeho kariéry.
Na druhé straně měli byste se snažit o to, že je vaším demokratickým právem o této události akademicky diskutovat. Jinak na vašem konkurenčním vysílači je výpověď Adama Bartoše ohledně jeho soudu a v podstatě tam popisuje ty samé zkušenosti, jako vy, dostal tenkrát podmínku a musel se stáhnout, což je asi stejný výsledek, jaký bude u vás, Jiří. No pane Jiří, pokud, já už jsem to tady jasně řekl, pokud dostaneme podmínku, tak já se stáhnout nehodlám. Já jsem neprovedl nic, co by odporovalo ústavě, co by odporovalo zákonu, tak já, i kdybych dostal podmínku, tak já se stáhnout nehodlám. Ale říkám, bude záležet na všech okolnostech, protože bych nechtěl tou svojí tvrdohlavosti, já jsem tvrdohlavý jak bejk, tak bych nechtěl přivést do maléru své blízké. To teda ne. Tak zdravím, pane Kapali, naprosto šílné, co tato vlastizná vláda provozuje. Jediná možnost je dostat na demonstraci co nejvíce lidí. Kéž by se to povedlo. Vám přeji vše dobré a venceremos, Tonda z Vysočiny. Děkuju. Děkuju, Tondo. Ano, ono by to bylo potřeba, aby bylo miliony lidí v ulicích, aby tato vláda přestala dělat ty zoufalosti, které tady dělají. No, teďka v podstatě odsoudili lidé, hodně moc lidí odsoudili k tomu, že jim seberou zasloužený odpočinek. Protože už to, že dělají, pracují lidi do 65, tak v dělnických profesích je to přes čáru. A jestliže mají pracovat do 68, no tak to je jediná snaha o to, aby nemuseli, je to důchodová reforma, aby nemuseli platit důchody, protože ty lidi se udřou. Takže ano, je to potřeba. Ovšem, já se obávám, že i kdyby tady byly 5 milionové demonstrace, takže s touhletou vládou arrogantní, necitelnou, protilidovou, protivlasteneckou, protistátní, v podstatě proti Česku ta vláda je, tak s ní to nehne. Oni zkrátka musí poslouchat a poslouchají. Tak další. Krásný večer, pane Vladimír, je to skandální. Mé vyjádření k soudu jste četl. Děkuji všem, kdo vás tři mušketýři přišli podpořit a děkuji všem, co ještě přijdou. Vy všichni jste dokázali obrovskou věc, nejen, že jste psychicky pozvedli naše mušketýry a dali jste najevo, že jste opravdoví vlastenci a že se nedáme. Děkuji vám. Mějte se co nejlépe, pane Vladimíre, a jste skvělý člověk, píše Katarína Benke. Tak já jsem dneska, děkuji moc, paní Katarino, já jsem rád, že jsme se poznali i s vámi, i s vaším manželem, velice sympatickým, a u vás to platí samozřejmě taky. A já doufám, že až bude teplo, takže se sejdeme a že si tady něco dobrýho ugrilujeme a pokecáme na zahradě na terase, až bude krásně, protože já tu zimu bytostně nesnáším. No a uvidíme toho třetího, protože ano, já taky děkuju a už jsem děkoval kolikrát, že tam přišlo opravdu hodně lidí a vyzývám všechny, kteří nás chtějí podpořit, nás tři a spolek Svobodné rádio, na to nesmíme zapomínat. Tak to bude v tom velkém sále pro 200 lidí, takže budete vy, kdo tam přijdete, svědky toho, jak ten soud probíhá. A to, že ten soud předešle SMS s Adamem Bartošem, jak probíhal, tak to je přesně to, o co jim jde. Aby ti lidé, aby jim zavřeli hubu. A proto dělají i ten nový zákon a proto dělají toho nového cenzora a proto dělají tyhle všechny zločiny proti lidskosti, jenom aby se neozývaly pravdivá slova o působnosti této vlády. O nic jiného tady nejde. Oni to taky vědí. Oni to taky moc dobře vědí, že jsme nic neudělali, jenomže jim mají příkaz a jim to jedno. Další SMSka. Dobrý večer. Proboha, co to jsou za lidi? Tak snad prošli nějakým vzdělávacím procesem, aby jim zbyla zpětná inteligence. Nevyrostli snad recyklovaní urválkové? To snad musí dobře dopadnout. A s těmi sokratovskými vyhlídkami bych si dovolil jen trochu naznačit, že byste asi nejvíce ublížil vaší paní. Omlouvám se, ale teď už z toho člověka i mrazí. Bože,
Kam jsme se to zase dostali? Držím vám palce. Musí to být zase dobré. Zdravím, Marian K., Severní Morava. Tak, pane Mariane, to je přesně to, na co jste uhodil, co mě trápí. Ale řeknu vám ještě jednu věc. Já jsem se dozvěděl, jakým způsobem procházejí školeními a zkouškami, psychologickými zkouškami k adepti na soudce. Já jsem to dřív nevěděl, protože jsem se s tím nikdy nesetkal. A teďka jsem se právě bavil s odborníkem, který to absolvoval, a ten mi říkal, že velká řada adeptů na soudce neprojde, protože jedním z aspektů, kterými musí procházet, tak je zkouška míry empatie, tedy vcítění se do toho druhého. A pokud ten adept na soudce má, a oni to umějí zjistit, má tu míru empatie vyšší, anebo vůbec jí má, tak toho soudce nesmí dělat. Ti soudci nesmí být vůbec empatičtí. Těm musí být jedno, jestli odsoudí viníka nebo nevinného. Jo? Nesmí mít empatie. Tak se nemůžeme divit, že ti soudci jsou takoví, jaký jsou. Horší na tom je, že by soudci hledali spravedlnost, to už dávno neplatí, to už neplatí několik set let, ale dneska ti soudci nehledají ani právo, je jim to úplně jedno. Jsem zvědav, jak to bude probíhat dál. Tak, vážený pane Kapale, přijměte prosím můj srdeční pozdrav. Před chvílí jsem na e-mail Svobodného rádia odeslal zajímavé pojednání o šetření v Katyni. Ještě jednou vás zdraví za vaši práci a děkuji, Pavel Knapot z Záholce. Odeslal jsem to na e-mail uvedený na webové stránce. Zdraví Pavel od Záholce. Pane Pavle, tam jsou uvedeny adresy všech nás, co tady vysíláme. Je tam uvedena adresa Soni Zikmundové, Martina Dukáta, Zdeňka Chytry, moje, Moniky Pilony, takže Ivana Votavy, takže záleží na tom, komu se to postalo, protože to jsou, my nemáme jediný, aspoň já nevím, že bychom měli jediný mail, který by bylo pro Svobodné rádio, jestli to je, tak já o tom nevím, protože většinou mě píší lidi na můj mail vlad.kapal@email.cz, který tam mám uvedený na těch stránkách. Tak teď je mu telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Ahoj, zdravím, Pepo. Zdravím člověka, z kterého jsem seděl s ním v té restauraci naproti, vážení přátelé. No, osud nás přivede k tobě, takže. Je to, jste velice skvělý člověk, děkuji, že jste přijel a že jste nás podpořil, jste opravdu skvělý chlap. Ne, tak tady nejde o mě nebo o to, tady ani o vás, tady jde přeci o národ, o naší společnost a o náš charakter a vůbec jako, že jsme Češi, ne přeci. Bohužel nás takových je čím dál tím míň. No a musí se to oživit znova v té mládeži, to je naše povinnost. Prostě začít v tom školství a oživovat takovou tu národovecké srdíčko. Víte, já mám hodně známých z gymnázia, co šli holky většinou, co šli na kantory a ta současná situace, oni jsou už většinou v důchodu, samozřejmě jsou to staré ženské, ale některé z nich ještě, protože je nedostatek, tak ještě fungují. A tam, pokud by někdo projevil vlastenectví z těch kantorů, projevil opravdu nějaký takovýto cítění na pronárodní, tak má problémy. Já vám řeknu jednu věc, Pepe. Já jsem se dočetl, že jedna paní učitelka v nějaké škole před volbami, před druhým kolem prezidentských voleb, dětem, když se jí ptali, koho bude volit, tak ona řekla, já mám strach z války a tak nebudu volit vojáka, ale budu volit obchodníka, budu volit Babiše. A byl z toho ohromný poprask, já nevím, jestli psali o tom Novinky a IDS a já nevím, co ještě, co si to ta učitelka dovolila. A ona jenom odpověděla poctivě na otázku,
těch svých žáků. Takže s tím problém začít ve školství nějak velké vlastenectví, Pepo, to bude strašný problém. Strašný problém. Pokud se režim nezmění... No, ale... To je něco jak z televizí, že jo? Jak jsme tady přece, Vladimíre, povídali už před léty, že je potřeba začít právě v té české televizi, aby se národ dozvěděl i tu alternativu a tak dále. Ale už v té době probíhalo to školství, že jo? No, dávno. Ano, předtím. Takže, pokud se něco nezmění tady v tom státě, ano, tak se budou vychovávat stejně zabednění lidé, jako se vychovávají. Takže jistě, no, ale... Je to taková smutná budoucnost, no, ale říkám, musíme s tím nějak pohnout, no, musíme tam hodit nějaký klín, nebo, jak se říká, do toho soukolí trošku písku, ono se to zadře, že jo. Víte, Pepo, ono, když začalo národní obrození, já už jsem o tom taky hovořil, já to jenom řeknu ještě jednou, tak ti obrozenci, kteří byli vysmívaní, protože byli pročeští, byli Češi a čeští se hlásili a prosazovali, tak ti nebyli jenom opovrhovanými lidmi, jako jsme my teď, ale byli také, jako jsme my, souzeni, trestáni a podívejte se na Havlíčka, ten byl vyslán do exilu, do vyhnanství, jo. Jiní seděli ve vězení. Takže ono to z tom začátku národního obrození, když bylo pár těch lidí, kteří se o to začali snažit, tak měli naprosto stejný osud jako my. Ono to národní obrození trvalo hodně dlouho. Nakonec to vyhráli ty obrozenci. Pak se nakonec ke konci tomu skvělému národnímu obrození, o němž se nesmí ve škole moc hovořit, tak to bylo úplně opačně, že lidi, kteří se nehlásili k češství a k národovectví, tak byli vysmívaní. Ale zpočátku to bylo obráceně. Jo, a my tady ale nemáme, Pepo, 100 let nebo 50 let na to, abychom tady... Jo. Ale hlavně dneska ta doba je jiná. No, tím, že ty lidé prostě, jak dostali telefony do rukou, tak se změnil úplně jejich program myšlení. Jo, to je to nejhorší. Ano, přesně tak. A jestli jste si čel pána... Oni nedokážou vymyslet, oni si všechno vyhledají a všechno je na internetu, ale sami nic nevymyslí. Hmm. Sami si nedokážou udělat žádnou dedukci o běžným... já nevím, prostě něco vymyslet v tomhle se, když nehoří oheň, jak rozdělat oheň a takovýhle základní věci. Že jo, prostě... Neumějí. Tak jo, Pepo, díky moc, mějte se. Já jsem chtěl ještě taky, pane Kapale, právě k tomu srazu, že jsem byl moc rád, že jsem si mohl takhle s váma právě podat tu ruku, protože tam ta energie je úplně vždycky prostě moc silná a byla tam i Lenka Procházková, pan Skála, pan Valenčík, ze všema jsem měl tu možnost ještě nějaký slova prohodit, takže já jsem jel domů úplně nabitej zase, energijní a jedeme dál. No, ano, takže, potom taky tam byli tam další dva skvělí lidé, já nevím, jestli jste se s nima viděl, Mirek Suchopár. S panem Suchopár, s tím jsem se seznámil, že já ho poznám po hlasu. Tak, jo, a byla tam Katarína Benké, taky s manželem. Taky vás jsem fotil. No jo, jo. Přece venku. A jo, no jo, vidíte to, vidíte to. Aha, no. Jo, takže tam bylo opravdu spousta dobrých lidí, spoustu lidí jsem se taky seznámil, který mě a znám je jenom podle telefonátu, podle hlasu a to, takže bylo to dobré. Bohužel to bylo v takhle špatné situaci. Situaci, ano, souhlasím. Tak jo, já nebudu zdržovat a říkám, bojujeme dál a držme se všichni, jo. A hlavně zdraví to všem. Přesně tak, hlavně to zdraví. Ano. Díky moc, mějte se. Dobrou noc. Naschle. Tak já tady z přehršle zpráv přeštu jeden mail, který mi přišel. Vážený pane Kapale, po tom, co jsem odposlechl vaši zprávu týkající se průběhu soudu s vámi a ostatními obžalovanými, lze jen zaujmout následující pozici. My ctíme citát z kázání Jana Husa. Hledej pravdu, prav pravdu, slyš pravdu, uč se pravdu,
Pravdě miluj pravdu, braň pravdu až do své smrti. Stojíme za vámi. V případě vašeho odsouzení by to byl krok k probuzení nové vlny husitského hnutí až do úplného vítězství v zemích českých, Čechách, na Moravě a ve Slezsku, i kdyby to bylo jakkoliv těžké, píše posluchač Maximilián z Krnova a já mu za tato slova a připomenutí místa Jana Husa moc a moc děkuji. Tak a teď se zase podíváme, tak další Evy Mail budu, děkuju, budu v sále a budu se v duchu modlit. Snad mě proto nevyvedou ze sálu. Takže píše posluchačka, Ivana, píše mi další mail, netestovaná Ivana. Takže ano, paní Ivano, tím, že jste netestovaná, tak jak my to říkáme, vymyslela to Soně Zikundová, tak ona říká, my jsme ty čistokrevní. My netestovaní a ne, neočkovaní jsme čistokrevní. Tak další telefoná, dobrý večer. Stište si prosím rádio a můžeme hovořit. Ano, dobrý večer, pane Kapale, Miluška Vajnerová. Ještě k panu Pepovi, naprostá pravda, mělo by se začínat ve školství. Moje teorie je taková, že to je nejméně na dvě generace. Ano. Protože dnešní mladí by měli začít vychovávat svoje děti alespoň trochu v duchu národním a teprve jejich děti by mohly být výsledkem. A ještě k panu Gazdíkovi, možná peníze jsou ano motivace, ale možná je to také o tom, kam směrovat tedy to gymnázium, jakým směrem. Tak a děkuji vám. Ano, myslím si, že budete souhlasit. Souhlasím. Vám a, ano, a držím vám palce samozřejmě a zdravím vás. Děkuji moc. Naschledanou. Ano, je to pravda s těma dvěma generacemi, co říkala paní. Protože máme poznatky, že ty naše děti, tedy ve věku, co jsem já, tak ty děti, tak tyto národní cítění některé z těch dětí nemají. Já jsem své děti jsem k tomu vychovával, takže u nich ty volby a všechny volby probíhají v pořádku, až na jednoho zetě, který je jakoby z té druhé půlky národa, ale obě dvě dcery a jejich děti jsou pro nás, pro národní, ale hlásí se hodně mladých dětí našich vnuků, těch mladých. Nám píše jedna mladá slečna, myslím, že se jmenuje Veronika, je asi 16 a říká, že tenkrát mi říkala, nebo mi volal nějaký pán, nějaký chlapec, tedy ne pán, chlapec ve věku 18 let, 19, tak oni se začínají tito mladí probouzet. Protože to, jaký jim připravuje tato vláda, tento systém, život, tak oni si to začínají uvědomovat. A budou si to uvědomovat čím dál tím víc. Tak proto souhlasím s paní předešle volající, že to je na dvě generace, ale jak říká Soňa Peková a Soňa Zikmundová, obě Soni to říkají, a aniž by se domluvili, prosím pěkně, že jsou přesvědčení, že se stane, že něco přijde, něco se stane a ten svět se zase z té zadní části obrátí k těm očím, k tomu obličeji, k tomu slunci a k tomu většímu a lepšímu životu. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapál, Jirka z Hostivaře. K tomu vašemu soudu, jo, tady vyšel dneska krásný článek na CZ24 News, Norimberský tribunál 45-46, závěr zprávy, opravdu stojí za toho přečíst. A k tomu školství, bohužel, to si stěžují po celém světě, že tu mládež úplně degradujou. A jak se říká, vychovej děti nepřítele a ovládneš celý národ. Ano, to říkal Baldur, to říkal Baldur von Schirach Hitlerovi a řekl, dejte mi na 10 let mládež a budete mít stát nacistu. A povedlo se mu to, ano. No. Ano. No. Jako na to si stěžuje třeba Valerij Viktorovič Pjakin, jako neustále, že jo.
že prostě to školství, který tam bylo, tak dobrý, ještě jakž tak tam nějaká ta generace je těch lidí, kteří jsou prostě pro ten národ a podobně, ale ty mladí jsou už prostě všichni zkažený, že jo. To se stalo za pana soudruha Medvěděva, že řekl, že učitelé by měli být jako zaměstnanci a ne vychovatelé. Je to prostě smutný a jako člověk to prostě mezi těma mladýma vidějí. Musíme na ně pánu působit. To, co říká pan Staněk, jo. Je tak 10-20% lidí v populaci, který si tu hlavu vymejt nedají a ten zbytek půjde jako stádo. Přesně tak, ano. On to říkal už před více než 17 lety, pan Cyril Hešel, v nějakém rozhovoru, který prohlásil, a to už je z informace z 15-17 let, že podle jeho pozorování a výzkumu je 80% českého národa na hranici debility. A to nejenom českýho. No tak on mluvil o českém národě, že jo? No jasně, no. To řekl dokonce i pan advokát Sokol, že 80% Čechů jsou debilové hned po revoluci, že jo? Je to smutný, ale i na těch 10-20% se dá něco navázat. Musíme se o to snažit. Takže si musíme se o to snažit a nesmíme se bát a posrat se z toho, jak se říká. Ano, tak. Viděli jsme prezidentské volby, že? Takhle, my jsme, oni mají všechno teďka, že jo? Ale jak to říkal samozřejmě v první části ten pán, takže ono to je tak sofistikovaně připravený, že ti lidé, kteří nemají tu takovou zaťatost, takovou tu víru v to, ve svůj vlastní mozek, ve své vlastní schopnosti, tak ty se nechají ovlivnit, protože se záměrně neučí ani u těch mladých, ale ani u těch, co jsou dneska ve střední generaci, tak se záměrně neučí umění analýzy. Analyzovat tak, si věci. Přesně tak. No, přesně pro tak. A proti. Jako úplně výsměch je to, když nám Rychetský v roce 2012 po prvních volbách prezidentských, co byly jakoby z plurálu, jo, tak jako on řekne, že se musí přepracovat, jo, ty zákony, že to vypadá, že tohle by bylo napadnutelné ústavního soudu, dal jim to přepracovat do března toho roku a ve svým podstatě od té doby se vůbec nic neudělalo a takhle to končí, že jo. Dneska nám počítá hlasy zahraniční firma s nejasným majetkovým zázemím, letos dokonce neměla, ani nedělali výběrový řízení už, jo, jako prostě úplně nezájem. Vyberou si svoje kandidáty a ovce jdou a volej. Přesně tak, ano. A volají mi a píší mi lidé, kteří byli za SPD v těch komisích okrskových, tak ty mi volají, že opravdu tam vyhrával na celé čáře ve většině případů generál Pavel. Je to úplně šílený, no, jako vybitý mozky. No víte? Samozřejmě, můžeme si o tom myslet cokoliv. Generál měl ve své podstatě medaile vytištěný už předtím, než byl konec voleb. Čaputová seděla s Tryskobotama už nastartovaná v Bratislavě. Že jo, věděla, kam přijít, že jo. Ohňostroj byl připravený už ve středu v Karlíně, co si budem říkat. Ano, on byl vybraný. Jediný, jak manipulovat. Byli vybraní dva, jednomu to určitě musí vyjít. Byl to Pavel a Nerudová, že jo, Nerudová ta se podělala. No, tak Nerudová, ta se odkoupala svojí debilitou hned na začátku a Pavla nenechali tolik hovořit, za něj hovořil moderátor. Ano. S jeho IQ 107, jako co si budeme povídat. No. Takže takhle, díky moc, mějte se hezky. Mějte se krásně. Naschledanou. Naschle. Tak já musím říct nějaké ty SMSky, protože jich je tady hodně. Dobře, že pan Kapele, a to nemůže pan Okamura zjet za prezidentem a to vše zastavit? Všechno jde, když se chce a pan Okamura by se mohl o to pokusit. Zdraví Michal 62. Pane Michale, Tomio Okamura by to určitě udělal, kdyby ho k prezidentovi pustili. Před Vánoci mu volal prezident Zeman, aby se u něj zastavil před Vánoci.
a pokecali si, že už se dlouho neviděli a jsou přátelé, tykají si. A tak se ptal to Okamura, kdy jako má přijít, on říkal mu nějaký termíny, to Okamura tam přijel a vůbec ho k němu nepustili a vůbec nepomohlo ani to, když říká, že ho pan prezident Zeman pozval. Nepustili mu, protože ho držejí v bublině. Naprosté bublině ho držejí. Takže se opravdu nemůže tam ani dostat, tak se nemůže nějak přimluvit. Tak tady vemu další SMS-ku, než vemu další telefonát, abych taky něco udělal. Dobrý večer, pane Kapal. Je mi vás hodně líto, že jste se dostal k soudu za to, že jste nic zlého neudělal. Je to evidentní, že vaše obžaloba je vykonstruovaná a chtějí u vás docílit strach. Chci připomenout, že hůl má dva konce a boží mlýny melou. Nebojte se, jste náš zhrdina a věřím, že všechno dobře dopadne. A hlavně spravedlivě. Budete se odvolávat a musíte vyhrát. Hodně štěstí, zdraví a sil vám přeje Slovenka Iveta Horňáková z Československa. Paní Iveto, samozřejmě jsme se s právníkem už dohadovali, že se budeme odvolávat až dokonce k Evropskému soudu v Hágu pro lidská práva. Jenomže ten soud pro lidská práva to trvá dlouho a ten výsledek rezime toho soudu není odkladné, nemá odkladný účinek. Ale jsme odhodláni s právníkem se odvolávat až třeba k tomu Evropskému soudu pro lidská práva. To máte pravdu. Tak teď vemu další telefonát. Dobrý večer. Hovor ukončen, než jsem to stačil vzít. Takže vemu zatím SMS-ku. Dobrý den. Co říkáte na to, že se mluvili o SPD a Baštovi v pořadu s Nelou Liskovou jako o fake opozici a o Baštovi jako o extraktu mafie ČSSD? Možná jsou u SPD i pochybně lidi, ale bych všechny do jednoho pytle neházel. No hlavně, že Svobodný vysílač neblokuje. Dobré, poříte pane Kapala, Milan z Břeclavka. Z Břeclavska. Nevím, jaké nerealistické představy mají o tom, že SPD může z 20 poslanci dokázat, ale něco málo snad dokázali. Tak co se týče o toho Svobodného vysílači, já ho teda neposlouchám a vím, že Martin občas to tam poslouchá, aby věděl, o čem se tam hovoří. Tak musíte si uvědomit jednu věc. Svobodný vysílač není vlastenecké rádio. Svobodný vysílač nemá žádné problémy. Svobodný vysílač zablokovali jenom proto, že tam vystupoval a vystupuje pan VK. Jinak jim nevadí. Právě proto, že hovoří tak, jak hovoří. Oni jsou proti SPD, oni jsou proti Jaroslavu Baštovi, o kterém vůbec nic nevědí. Víte, tam jsou lidi, kteří nemají o té práci ani ponětí a nedokážou za prvé a za druhý nemají tam kontinuitu. To jsou rychlokvašky, kteří tam šli hned bez jakéhokoliv novinařiny, průpravy, beze všeho a neumějí si hledat informace a nechtějí si hledat informace. Protože kdyby si hledali informace, tak já jsem v době, kdy byl Miloš Zeman premiérem, tak jsem byl taky příznivec sociální demokracie, protože ta sociální demokracie tenkrát bojovala za lidi. Ona se potom otočila po odchodu Miloše Zemana. Ale v té době to byla jediná strana, která se za ty lidi brala. A Jaroslav Bašta teď za tu dobu působení v SPD jasně ukazuje, že to je člověk, který své zásady nemění, nebojí se je prosazovat, i když ví, že za ně bude peskován. A je to člověk, který za tuto zemi bojuje celý život. Paní Lisková se nemůže panu Baštovi morálně rovnat asi tak, jako když byste srovnal kočku a slona. Takový je tam nepoměr. Takže víte, mě vždycky lidi tohohle toho typu tak mě fascinují tím, jak odsuzují druhé. Jestli pak paní Lisková neříká to, že ona se samozvaně nazvala velvyslankyní Luhanské republiky
a chtěla na Luhansku, aby jí tady za jejich peníze udělali nějaké to vysanectví nebo co. A že teďka do Luhanska ani nesmí, protože by ji zavřeli, protože tam její jméno je na jménu, je na tabuli necti. Nemůžou jí ani přijít na jméno. Tím se paní Lisková nechlubí. Ne. Víte, vždycky mě dokáže nazvednout ze židle, když člověk, jehož morální kvality jsou vepsí, hodnotí morální kvality člověka, který celým svým životem o svých kvalitách jasně vypovídá a nebojí se jít za svá tvrzení a za svou pravdu i do vězení. A to pan Bašta udělal. A v době, kdy to bylo sakra špatné, stejně jako to je teďka. Tak, jdem další SMS-ku. Dobrý večer, pane Kapale. Po Brněnsku. Je to v Gebišu. Jak si po převzatu nasadili platy, aby byli neskorumpovatelní, si dobře pamatuji. Je to hnus a doufejme, že boží mlýn je semelou. Držím vám všem palce a nám též. Toto se snad nedělo ani za bolševika. Moc zdravím, Blanka T. z Brna. Víte, paní Blanko, ono se to dělo v 50. letech. Já to vím od mého táty, který byl obětí těch 50. let. A oni ho zavřeli do Jáchymova na tu svatou Barboru. Ale on neměl možnost volby v té době, protože to bylo náhlé, rychlé, přijeli brzo ráno, když jsme ještě všichni spali a už jsme ho neviděli. Jo, takže, ale později, tak to už bylo úplně něco jiného. A víte, co mě nejvíc, paní Blanko, té z Brna, co mě nejvíc rozesmálo? Když jsem si přečetl životopis paní první dámy, paní Pavlové, která stoupila v roce 88, teda 1988, do Komunistické strany Československa s tím, jak jsem se tam dočetl, aby jí škodila. Od roku 1985 nebo 6, přesně to nevím, který rok to bylo, tak v tom roce už se to začalo naklánět s tím režimem, protože povolil poprvé od 48. roku s výjimkou 68. roku povolil soukromé podnikání. Protože tehdy vím, a znovu říkám, nevím, jestli bylo v 85., 86., že někteří lidé si kupovali auta, jezdili soukromě autama. Jeden můj kamarád si přes nějaké JZD koupil Tatru 138 nebo 148 a jezdil pro nějaké stavby a co si to vydělával. Jiný můj známý si zařídil autoservis a dělal na tom, potom si koupil nějaké autobusy a teďka je to velký dopravce. Jo. Ale co je důležité, v tom 86. roce už jsme věděli, že ten režim, že mu zvoní hrana, abych to řekl poeticky, zkrátka, že jde do kélu. A to zase říkám po pražsku, i když nejsem Pražák a Prahu nemám rád, teda mám rád Prahu, starou Prahu mám rád, ale jinak se Praze vyhýbám. Tak paní Pavlová tam vstoupila v té době. Absolventka Vysoké školy politické Klementa Gottwalda v Bratislavě, kde se vyráběli a študovali politruci. Vážení, zeptejte se kluků nebo chlapů dneska už, tátů, dědů, kteří byli na vojně. Koho se nejvíc na vojně báli? Vůbec ne nějakých velitelů, poručíků, ne. Kontrášů, to byli svině, a politruci, to byli ještě větší svině. A nejvíc, co mě úplně fascinuje, jak celou dobu, co byl u moci Andrej Babiš, tak ti sluníčkáři, ti letí idioti, řvali, že to byl STV, komunista, že nemůže být ve vládě a já nevím, co ještě. Andrej Babiš v jednom tom rozhovoru řekl, že se vstoupil do komunistické strany, protože chtěl dělat zahraniční obchod, což byla samozřejmě povinnost. Nikoho jiného by do toho PZK, nebo se to jmenovalo PZO, nepustili. A pokud
tam vstoupil a byl prokádrován a jel tam, tak musel podepsat spolupráci. Já to vím od lidí, kteří jsou to mi známí a podepsali tu spolupráci, protože v té PZC dělali. A ten jim strašlivě vadil. Ale člověk, který študoval na špiona, který byl připravován být vyslaný a špionit, to jsou ty nejhorší. To jsou ty nejkovanější komunisti. A když tam jste četli ty zápisy, které se zveřejnily na internetu, tak Pavel musel být kovaný snad u nebeského kováře, nebo jak bych to řekl. Ten byl super kovaný. A teď je prezidentem a Politručka bude první dámou a těm sluníčkářům, kteří 6-7 let řvali na Babiše, že je komunista na Zemana, že je komunista, když tam byl jenom půl roku, po půl roce vystoupil, že tam vstoupil Miloš Zeman v 68. kvůli těm reformám. No a když sem přijeli, tak v 61. tak zase vystoupil, tak tam na něj řvali jak šílenci a dávali mu červený karty a já nevím, co ještě. Ale u pane Pavla, že byl kovaným komunistou a že studoval na prosovětského a pročeskoslovenského špiona, to jim nevadí. A první dáma, že byla Politručka, no tak to jim taky nevadí. Teď je to paradox doby. Tak další telefon, dobrý večer. Dobrý večer, jsme ve Spodní, pane Kapale? Ano, jsme. Máte něco proti Svobodnému vysílači Tapin Rádiu? Já mám s ním nedobré zkušenosti. Naschledanou. Ne? Tak já se nehodlám bavit se o Svobodném rádiu, o Svobodném vysílači, protože máme s ním špatné zkušenosti. A letíte a já zkrátka se o tom vůbec nebavím. Tak další SMS. Dobrý večer, pane. Vy nevěříte nevinu pana Kájinka? Pokud ne, tak asi málo čtete. Dobrou noc. Vážený pane anonyme, který se nedokázal ani podepsat, statečný to člověče. Jestli umíte poslouchat mluvené slovo, tak jsem jasně řekl, že nevím, jestli je Kájinek vinen nebo nevinen. A řekl jsem, že to je docela možné, že to na něj bylo nastrojeno. Co mě zarazilo, jsou slova prezidenta Zemana, který řekl, že bude dávat milosti jenom lidem, kteří budou nevyléčitelně nebo smrtelně nemocní. A pan Kájinek, pokud vím, kypí zdravím. Stejně jako paní Naďová. Stejně jako oni manželé, jejich jméno si nepamatuju, jsou to Poláci s tou Ajahuaškou. Takže, vážený pane, jestli vy umíte číst, o čemž pochybuji, tak by se si měl umět dát dohromady jedna a jedna a poslouchat to, co říkám. A když už chcete něco říct, tak buďte aspoň tak stateční a vymyslete se nějaký jméno. Tak dobrý večer, dnes jsem na YouTube sledoval povídání odstřelovače a instruktora z České republiky Jana Šafaříka s názvem Drahá Ukrajino, musíme si promluvit. Byl tam 6 týdnů a popisuje, jaký biznis si z války Ukrajinci udělali na úkor blbosti Západu, jakou obrovskou pračku na peníze, jaký tam je bordel a vlastně říká, proč Ukrajina prohraje. Taky riskuje stíhání za šíření pravdy. Velmi to doporučuji. Jirka Pardubice. U nás se to poslouchalo pozorně, pane Jirko. Sonja to poslouchala a říkala, že to bylo otřesné, vyprávěla mi to. Já jsem dělal jinou věc. Tak další SMS-ka. Dobrý večer, pane Kapal. Zeman včera ubezpečil Fialu, že nebude jmenovat soudce ústavního soudu. Mohl odejít z funkce prezidenta se ctí, ale bohužel nesklamal. Připravuje se prý obrovská akce nebo demonstrace strany pro zítra mají tiskovku a večer vyhlásí co, kde a jak. Prý konkrétní požadavky na vládu i co bude následovat, když nebudou chtít komunikovat. Jinak přeji, ať uspějete a hodně zdraví vám i Soně, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Chebu Podhradu. Tak já bych si přál, aby když už někdo dělá demonstraci, tak aby se mu to podařilo aspoň v takovém množství, jako se to podařilo pánům Vrábelovi a Havlovi v tom září na Václaváku. I když se domnívám, že teď v mrazivém počasí se moc lidem do toho mrazu jít nebude chtít. Ale
Rád se budu mýlit. Pane Kapale, nezoufejte, státní moc se postarala o popularitu vašeho pořadu o Katyni. Lze ho stáhnout z archivu Svobodného rádia, dík. Ano, my máme všechny pořady na archivu. Teď to je trošičku jinak, protože nám ty pořady hodně kradly lidi a přiživovali se na našich pořadech, kde to dali na své vlastní stránky, jako kdyby to byl jejich pořad a vybírali peníze za naše pořady. No a tak se Martin Dukát rozhodl, že aby se tomu stížilo, že ty pořady, takové ty nejposlouchanější, dává nejdřív na YouTube, kde to je obtížnější, oni mají ty svý vlastní pravidla a ty lidi, kteří by to stahovali, tak by byli trestáni nebo byli sankcionováni. A teprve po nějakém čase se to do toho našeho archivu dostane. Takže když třeba posledně pořád se Soňou Pekovou jsme poslal Martin Dukát nejdřív na YouTube, než se to dává k nám do archivu, a tam se musí počkat na schválení, jestli ten pořad schválejí nebo neschválejí. A jakmile ho tam schválí, tak se tam hned objeví. A teprve po nějakém čase, když už to není tak aktuální, tak se ty pořady, Martin to nazývá prémiové, tak se dávají zpátky, teda dávají i do našeho archivu. Takže takhle to je s tím, ale pořad o Katyni, ten tam je od samého začátku k dohledání. Tak. Dobrý večer, pane Kapale, já jsem teď četla Babičku od Boženy Němcové, tam předpověděla Sibyla, která předpovídala budoucnost, až nebude otec synu, syn otci, bratr bratru rozumět, až nebude platit slovo ani slib, pak že bude nejhůř, pak česká země bude na koňských kopytech roznesena. Asi na tom něco bude a přála bych tomu soudci, aby držkou dřel v prachu. Hezký večer vám a všem v rádiu Jana Prčková z Klatov. Ano, já si to pamatuju, protože já jsem Babičku četl tady na pokračování v rádiu, protože považuji Babičku za jednu z nejkrásnějších knih české literatury vůbec. Protože to je napsáno takovým čistým, průzračným tónem, z toho přímo tryská ta láska, lidskost. Považuji za jednu z nejkrásnějších knih české literatury, a takže se mi tady čet, máte pravdu. Uvidíme, jestli se to proroctví Sibylino vyplní. Tak, poslední otázka. Dobrý večer, pane Kapole. 1. února na Seznam zprávách Magdalena Kulasová zveřejnila článek o vašem soudu a prý uložil třem mužům trest 8 měsíců, podmínku na 15 měsíců. Přeju vám, ať to dopadne, jak volal tajemný hlas. Tak, ono to bylo trošičku jinak. Každý ten soud, než vyvolá hlavní líčení, tak ta státní zástupkyně nabídne těm stíhaným, zatím neobžalovaným, obviněným, jim nabídne, ono to má nějaký právnický, přesný právnický text, on mi to říkal náš právní zástupce, že říkám špatně, že to je dohoda o vině a trestu, ale ono se to tak nějak jmenuje jinak podobně. Zkrátka oni vám nabídnou, že když přijmete trest, který vám oni dají, tady v tom případě nám nabízeli 8 měsíců na 15 měsíců podmínku, takže nemusí být soud a že nám ušetří peníze za advokáty a za další a nepříjemnosti a všechny ty soudní jednání. No samozřejmě to by přijal jenom blbec, když jsme přesvědčeni o naší nevině. Takže to nebyl náš soud, to byla státní zástupkyně, dříve se tomu říkalo prokurátor, a ani v jednom případě, tedy ve čtyřech případech to udělala, ani v jednom případě neuspěla. Nabízela to mně, nabízela to Josefu Skálovi, Juraju Václavíkovi i Svobodnému rádiu jako spolku. Všichni jsme to odmítli. Takže stojíme před soudem. Tak vážení přátelé, protože máme 21. hodinu, tak já se s vámi loučím. Zítra od 19. hodin by tady měl být pan vojenský analytik Jaroslav Štefec a díky tomu našemu
našemu posluchači, který volal v první části, tak se ho budu mimo jiné ptát i na tu teorii chaosu, protože mě to zajímá. Já o tom totiž moc nevím. Něco jsem o tom přečetl, ale abych řekl, že tomu 100% rozumím, tak to bych se vytahoval a to já nemám ve zvyku. Takže si radši poslechnu, co nám na to pan Štefes řekne. Ode mne je to všechno, já se s vámi loučím a pustíme si Tomáše Ortela.